Čau trader, vítám tě na kanále A Trader. V dnešním videu se klasicky podíváme na graf Bitcoinu, řekneme si něco k tomu vývoji, ukážeme si nějaký potenciální setupy, který mám aktuálně vyhlídnutý, řekneme si, jaký scénář očekávám, že se bude dít na Bitcoinu nebo na tom vývoji té ceny. A jelikož se nám uzavídal týden, tak začneme z weekly timeframeu. Když si to hodíme na weekly timeframe, odstraním tady, odstraním tady tohle, tak když se podíváme, tady žádná změna, máme tady tu range, high, low, sebrání likvidity nad high, sebrání likvidity pod low, pak tři knoty na stejné úrovni, to jsme krásně vybrali, to bylo pro mě podstatné, abychom vybrali, protože uh, triple, triple bottom se neúplně ideálně obchoduje proti tomu, nebo proti tomu. Když tady máme prostě trojité dno, tak je dost velká pravděpodobnost, že si ta cena pro tu likviditu pod to dojde, tím pádem není dobrý úplně obchodovat pak v opačném směru. Tím pádem, když my jsme vybrali tu likviditu aktuálně, tak v tuhle chvíli je to za mě e, v pohodě, co se týká longu a dá se to nějakým způsobem longovat. Jinak, co se teda weekly time frame týče, tady jsme v té range, když to vezmu z pohledu range, tak je tady potenciál k tomu pohybu s nahoru. Jinak z pohledu market structure samozřejmě měli jsme tady konsolidaci, výběr likvidity nahoře a po Vlastně po té konsolidaci přišel impulzivní pohyb dolů, což není úplně ideální, ale zase vybrali jsme likviditu dole a aktuálně tady nějaká konsolidace a za mě asi bude podstatný, jak dopadne prostě tenhle, ten týden, jestli to propálíme tady nahoru. Pak to bude samozřejmě už za mě eh, pozitivnější z toho pohledu, že bychom mohli stoupat nahoru. Když to stáhnu na denní timeframe, co tady vidím. Tady, když se podíváme měli jsme tady nějaký downtrend s tím, že teda aktuálně jsme překonali tohle z high, uzavírali jsme na ním pár dní, takže za mě je to prostě breakout z pohledu vlastně trendu. Ještě kouknu, já ty diagonály nemám rád, ale ještě kouknu i takhle, pokud někdo kreslí nějaký ty trendovky, tak je to taková, jakoby takový malej plusový bodík, e, proto, že bychom mohli právě pokračovat nahoru i z pohledu trendovek, i když já na ty trendovky moc nečumím protože mě to prostě nevyhovuje, každý tu trendovku prostě může nakreslit jinak a pak je, pak je tam strašně velký ten rozdíl v tom, jak tu trendovku kdo má, tím pádem nejsou ty levely tak přesný, jako když kreslíme horizontály. Takže z toho důvodu já moc nemám rád ty, ty diagonály. Každopádně teda, tady jsme to breakly. Aktuálně konsolidace. Já se ještě podívám, aktuálně konsolidace, teď, jsme, teď, můžeme vidět, že jsme sebrali likviditu pod těmito svíčkami, takže za mě je potenciál toho, abychom šli nahoru. Když to stáhneme na 4 hodinu, tady je to víc do detailů hezky. Zase máme tady teda uptrend, s tím, že teda tady máme nějakou větší konsolidaci a já na to, abych otevřel nějakou pozici, tak já tady chci vybrat, vybrat. já tady chci vidět vybrání té likvidity na nějaké z těch stran je mi v podstatě jedno na jaký straně. Sice samozřejmě, kdyby to bylo nejdřív dolů, tak pak long se mi bude otevírat daleko jako by líp s tím, že tady máme ten uptrend, ale vůbec nevadí, když vybereme tu likviditu nahoře, protože máme tady ten ten order block nebo ten, no, tenhle ten order block. Já to mám celý jako konsolidaci označený z hodinovky, to si pak ukážem. Takže za mě v obou směrech se to dá nějakým způsobem obchodovat a vidím tam nějaký potenciál dobrýho setupu. Když to stáhneme na hodinu, tak se zaměříme tady na tu konsolidaci, s tím, že teda máme tady tuhle tu větší konsolidaci, tam mě zajímá, jestli se nám teda povede sebrat likvidita dole a pak případně nějaký potenciál na long, případně právě sebrat likvidita nahoře a potenciál na short, ale když se podíváme tady na tu víkendovku, na ten na tu víkendovou range, tak můžeme vidět, že jsme tady nějakým způsobem konsolidovali. Aktuálně jsme sebrali likviditu pod těmito lows a přišel impulzivní pohyb nahoru. Takže když se, já to hodím sem, když se podíváme na tuhle situaci, tak v podstatě, v podstatě se to dalo longovat s tím, že teda tady zase měli jsme nějakou konsolidaci, low, low. Tady jsme sebrali likviditu, zasáhli jsme gap. Tu chvíli, pokud přijde breakout market structure, což přišel zde, tak se dal teoreticky hrát nějaký long setup se stopkou tady pod tím, s targetem prvním tady a druhým tady nad tím high, které vlastně máme tady. To je jenom takový cvičený setup a v podstatě ukázal jsem ho kvůli tomu, protože je v podstatě na stejný princip, jako mám v plánu obchodovat ty aktuální, e, aktuální setupy, nebo jeden z těch setupů, který za chviličku ukážu. Že když si to stáhneme na hodinu zpátky, necháme tam normální mod, ne ten replay, tak když se podíváme tady, na tuhle tu konsolidaci, kterou jsme tady měli, tak zase přišel výběr likvidity tady nad tím a tady nad tím, takže krásně jsme sebrali likviditu, přišel impulzivní pohyb dolů. Přišel impulzivní pohyb dolů z té konsolidace nebo z té distribuce, to je jedno, jak to chcete nazývat. A pokud my se dostaneme sem, sebereme tu likviditu tady nad těmito highs, retestujeme nějakou tu úroveň, já nevím, dejme tomu těch 27 tisíc aspoň, tak pokud retestujeme tu úroveň 27 tisíc, tlačí nás to tady dolů, tak vlastně máme tady konsolidaci nebo distribuci, impulzivní pohyb dolů, tímhle s tím pohybem jsme vlastně všechno tohle, tohle ten gap zaplnili, retestovali jsme order block, Zároveň vybereme likviditu nad, těmito, eh, nad tímhle double topem nebo prostě nad těmito highs. A když se to stlačí dolů, uvidíme tady impulzivní reakci, ideálně nějaký větší knot na té hodinovce. Tak v tu chvíli za mě to je právě dobrý potenciál pro ten short, protože eh, když se zase podíváme na tuhle z tu konsolidaci, tak právě kdybychom sebrali tu likviditu, tak je tady potenciál toho, že bychom mohli jet dolů, stejně jako to bylo vlastně tady kdy máme, když jsme měli tu konsolidaci, vybrali jsme likviditu nahoře a pak přišel impulzivní pohyb dolů. A tady vlastně je to v podstatě to samý, jenom s tím, že tady máme ještě konfluenci toho, že právě tady jsme měli ten impulzivní pohyb, tady jsme zaplnili celý ten gap, tady ten a přijde ještě retest toho order bloku, tím pádem ještě tady máme vlastně mantly rezistenci, tím pádem pro mě je to dostatečná konfluence na to, abych otevídal short, i když teda je to proti trendu, ale... Jak říkám, za mě je tam pěkná konfluence, takže i kdyby ten setup mi nevyšel, tak je to za mě prostě dobrý setup. Je tady dost věcí na to, aby, aby mě to přesvědčilo na ten short. Tak, to by bylo k tomu short setupu. Samozřejmě základní je sebrání likvidity, pohyb do toho order bloku, potom impulsivní pohyb dolů. Jakmile tady přijde impulsivní pohyb dolů zase bude záležet, jakoby, kdy bude ten hodinový uzávěr. Že jo? Když uzavřeme někde tady, tak to za mě nemá smysl shortovat pro, z pohledu risk ratio. A čekal bych na třeba pětiminutovém grafu, jakmile nastane nějaký pullback. Tím pádem, kdyby tady zůstal knot a byla by ta impulzivní reakce jakoby hodně velká, tím pádem na pětiminutovém grafu tady bude s největší pravděpodobností nějaký gap. Tím pádem bych čekal na pullback do toho gapu, pak by záleželo, já nevím, jestli tady ještě budu tahat nějakou Fibonacci úroveň, kdybych to shortoval z toho Golden Poketu nebo něco takového. A ve chvíli, kdy vlastně tam nastane ten pullback, ideálně potom samozřejmě nějaký ještě breakout market structure na tom pětiminutovém time frameu, kdy vlastně tady budeme mít low breaknem, tak v tu chvíli short. Tam pak se bude dát, jako vybrat ten short e, s kratším stop losem, protože nebudu dávat stop loss nad to high, které utvoříme, ale samozřejmě pak nad to high, které bude tady, případně e, nějaký order block nebo co tady bude, to už záleží na tom vývoji, ale nějak takhle si představuju ten setup, nebo mám připravený ten setup, mám ho v hlavě teda, připravený zatím ne, protože zatím ještě nevím, jak se to vyvine, každopádně tohle je jeden setup, který já v tuhle chvíli jsem schopný obchodovat a druhý setup, který by byl ve směru trendu, tak je za mě vlastně ve chvíli, kdy my bychom nevybrali tohle, ale šli bychom právě nejdřív dolů, protože pro mě je zásadní, abychom pokud chci longovat, jakoby propad nějaký, tak nechci, abychom vybrali tu likviditu tady. Protože ve chvíli, kdy my berem, vyberem tu likviditu tady, tak samozřejmě, jelikož likvidita je jakoby magnet na tu cenu, protože ta cena si chce dojít pro tu likviditu, tak když my tu likviditu vyberem, tak samozřejmě se nám snižuje snižuje jakoby, nebo zmenší ten magnet na tu cenu tak obrazně řečeno a je pak menší šance, že ta cena tam dojede nebo prostě je tam menší konfluence. Tím pádem já bych rád viděl, abych mohl, abych mohl longovat, pardon, abych mohl longovat, tak bych rád viděl. Nesebrání likvidity tady nahoře. Pohyb dolů. Ideálně se brání likvidity právě až pod touhle úrovní, protože tady jsme měli nějaký impulzivní pohyb, tady nějakou konsolidaci. Takže za mě, kdybychom spadli sem, přišla by reakce, boom, nějaký breakout market structure, tak v tu chvíli vlastně je to za mě na long se stopkou. Záleželo by pak buď pod tím lelou, nebo klidně be, víc, jako bezpečně pod tím lelou. Záleží pak na nějaký risk rate ratio a tak podobně. No a samozřejmě target, target na tyhle z, ty, tyhle z ty highs. Takže tohle je takový druhý setup, který já aktuálně mám vyhlídnutý. Dokud, dokud jsme tady, v tom boxíku, tak nemám plánu obchodovat, jakmile vybereme likviditu nad jednou stranou nebo nad druhou stranou, teda pod druhou stranou, tak v tu chvíli já mám plánu obchodovat. Ještě se podíváme na úrovně likvidity na high block data, protože tam je za mě zajímavý právě si ukázat, kde jsou ty zásadní, nebo kde je ta zásadní likvidita. Ale ještě než se na to mrknem, tak tě klasicky poprosím o like sem pod video, případně odběr, pokud tě zajímá tenhle obsah a chceš, abych, abych ho tvořil i nadále, tak to sem práskni. Tebe to nic nestojí a mě to samozřejmě pomůže. A teď jdem teda rovnou na ty high block data. Ještě teda, když se koukneme na CryptoCraft, tak tady tenhle týden máme akorát ve středu klasicky úrokový sazby. A pak v pátek index nákupních manažerů, takže tam je to oranžový, ale dával bych na to pozor. Takže v 8 večer, jo pak ještě v půl devátý večer ve středu máme tu tiskovou konferenci, takže středa a pátek, ostatní dny evidentně klidný a když se podíváme, když se podíváme na highblock data, mrkneme se na týdenní, týdenní heatmapu, tak nás zajímá hlavně Tahle zóna. Tak když se podíváme tady, tak můžeme vidět, tady je ta konsolidace, ten box, který já tam mám vyznačený v, tra v Trading View, já to tam ještě hodím. Ať tady ten box je vlastně tohle, co tady vy vidíte, boom, takhle. Tak jenom pro upřesnění. A když se podíváme na tu eatmapu, mapu tak tady můžeme vidět, že zásadní likvidita je právě nad těmito highs, takže za mě je potřeba, abychom vybrali tu likviditu tam, případně pak samozřejmě kdyby ta cena se propadla, tak tady můžeme vidět vlastně, že zásadní likvidita je někde kolem úrovně 25 600 700 dolarů. Já se podívám, kde to vychází na tom trading view a to můžeme vidět, že je právě tady, tady někde pod těmito úrovněmi, takže možná s tím setupem, který jsem zmiňoval tady, tak by samozřejmě jistější ten setup byl až tady až tady pod těmito lows, což já vlastně tu likviditu mám zaznačenou, protože už v, tom pátečním videu nebo v nějakým z předchozích videí jsem právě ukazoval, že mám v plánu longovat ve chvíli, kdy seberem buď tuhle likviditu, anebo tuhle, ale samozřejmě tahle je pro mě ta zásadnější. A když se podíváme právě na ty high block data, tak tady můžeme vidět, že právě ta likvidita je na té úrovni 25 700 a 25 700. Takže i z pohledu likvidity takhle z high block dat můžeme vidět, že prostě ty úrovně buď tady těch 27 tisíc nebo těch 25 600, 25 no, 600 a kolem toho nějak, tak to jsou ty zásadní úrovně, které já chci vidět nejdřív vybraný a až potom mám plánu otevírat obchod vlastně v tom opačném směru. Tím pádem, když vybereme likviditu nahoře, chci shortovat, když vybereme likviditu dole, chci longovat. To je za mě takový asi jednoduchý, jednoduchý teďka, jednoduchá analýza, kdy vlastně jsou tady jasně, jasně daný ty pravidla, který já, po kterých já mám plánu obchodovat. Za mě to vypadá, že si dojdeme sem, už jenom z toho pohledu, že tady jsme vlastně měli tu konsolidaci, sebrali jsme likviditu pod tou konsolidací, přišel impulzivní pohyb nahoru, tak za mě prostě to za chvilku doklepem nahoru, uvidíme, jak to bude, novinky s tím nezahýbají, jelikož žádný nejsou, nebo události, takže uvidíme, Každopádně prostě mám v plánu obchodovat ty swing failure patterny uh, s nějakou konfluencí třeba break, break market structure a tak podobně. Takže to je za mě vlastně všecko, nebo kompletně všecko, takže pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu rád, když tady práskneš like pod video, komentář, případně ho bude sdílet, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více světa kryptoměn, tak dej hlavně odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zeleným svíčkám. Zdar!